Vítám tě u dalšího vlogu. Máme pondělí, nový týden a já už jsem stihla jít nakoupit, co bylo potřeba, tak si ukážeme, co jsem nakoupila. Takže začneme bramburkama. Sáhla jsem po cibulových, to dobré. Nebyly ani drahý, jo. Byly levnější. A mám tady asistenta, že? Robi. Já tam mám prádlo ještě na poskládání. Nevadí, to jsou malé věci. Tak, Robi, budeme vytahovat, jo? Pozor. No. No, takže osvěžovač vzduchu. Tento jsem ještě neskoušela, takže uvidím, jak bude vonět. Takže na to jsou opravdu zvědavá. Pak tady nějaký pití do zásoby. Už to moc ani nepiju, čistěji kofolu, takže vždycky koupím třeba jedno nebo dvě a vydrží to fakt díl. No a koupila jsem tady tento, já nevím, jak se to čte, akuilatý, asi, nevím, no, ale prostě citron. Ledový čaj citronový, no. Takže to takhle. Potom pro malýho, pro Robinka na ředění, takový pitíčko, tomu chutná. Takže zase změna po delší době. A pro mě jsem koupila ještě aloe vera na pročištění, protože v poslední době mě trápí určitá věc, takže, ale to už víte, to jsou ty vyrážky a takhle a je to prostě blbá kopřivka, je to reakce na něco, prostě vevnitř v těle, ve střevech mám něco, co tam prostě rozhodně patřit nemá, takže musím trošku přesedlat na jiný životní styl asi. No a pak na mě vykoukla tady tato zubní pasta, takže na to jsou zvědavá. Taky jsem ještě neměla tuto. Takže opravdu už jenom ten design ty krabičky mě zaujal. No a můžete vidět, že 40 korun jako je velká, takže jako za ty peníze jako no co, no, to nevadí. Takže no, jsem zvědavá, když se podíváme, jak vypadá vevnitř. Když už teda se mi vytáhla. Tak. Ty kráso, tak to je nádherná. No, když bude dobrá, tak si koupím ještě potom jednu do zásoby. Tak. Já mám radši, když mám od jedné věci aspoň dvě. Jo, abych nemusela prostě každý měsíc řešit jako něco dokupovávat, tak ať mám prostě něco v zásobě. Křupky to občas si zobne Robinek, takže no Davida to má taky rád, takže křupky. Byla jsem v lékárně, takže Davídkovi lízátko a někdo zvoní, takže moment. A pokračujeme tak. Tady Robinek ukazuje tyto pastilky. Toto je z lékárny. Cena jednoho balíčku 48 korun. Je to příchuť teda toto. Ježišmarja, já nevím, no. No prostě zahradní plody, že jo. No, tam vidíte ostružiny, maliny, borůvky. A tady máme druhý balíček, Robi, nekousejte. A toto je, tyjo, teď nevím, jak se tomu říká. No ale je to strašně dobrý toto. Teď si nevzpomenu, každopádně je to vitamin C, je doporučeno 1 nebo 2 denně. Takže
Třeba mě to taky pomůže. No, na osvěžení z lednice jsem si vytáhla Coca-Colu, tak už ji mám rozdělanou. No a pitíčko. Pak jsem kupovala ještě přesní dávky, ale to už je v lednici a pak ještě pár drobností, ale to by bylo fakt na dlouho. No a malýmu mlíko. Už pomalu ukončujeme s mlíkem. Už mu dávám jenom na noc, na vyžádání, takže už to občas i střídám s čajem, jo. Takže tak. No. Tak to by byl celý nákup. A my jdeme dál. No. A já jdu dělat tady tuto krásnou činnost. A ukážu vám, co dělá malej. Zrovna. Tak. Sledujte. Kolíky. Že? Musíme pozbírat tady jako zamest ještě. Tak. Tady do kyblíčku, no. Šikulka. No. Je pro něho zábavný taky, že jo? To tě baví. Vysypat kolíky, rozházet je skoro po celém baráku, nebo respektive na chodbě, v hale a valí. Zase tak. Přesně takhle. No. Ještě jsem měla na zemi ponožku, jednu čistou spadenou, takže jdeme na to. A jde. No a než vyrazím pro Dovítka do školky, tak vám ukážu, jak jsme postoupili s pracema. Na dvoře tady je ta zem nachystaná, jo, toto. Pak dál. Toto bude taková ta kůlna, tam bude mít teďka to svoje. On se to nezdálo, ono je to celkem obrovský, takže to je okno. No a pak tady dneska se dělalo toto. Tady máme střechu, tam bude posezení, kluci budou mít aj pod střechou bazének. Takže tak toto tady vypadá. Už aj futra máme. To bylo dělané v pátek, před víkendem. Dneska máme pondělí, takže se dělalo tady toto. A to vidíte, že je to čerstvý, takže ještě vám ukážu z dálky, jak vypadá střecha. No a takhle to vypadá z dálky. Tento chodník bude taky upravovaný. To se všechno dá dopryč. Že se tam zavede ještě elektrika potom. Tady máme bordel ještě, zbytek cihlí a naštípané dřevo. To jsem dělala ručně, laťky. Jo. Můžu říct, že toho bylo hodně teda. No. Prostě je to hromada, co je určená na vyhození. No. Takže tak. Až bude zase další pokrok, tak vám potom ukážu. No, ochutnáme třešně. Jdeme ze školky a narazili jsme na třešně. No, pojď sem. Pojď teda. No. No však jo, to jsou oni. Jako víc zatím červený nebudou. Ještě nejsou teda moc extra dobrý. No. Teď jsem málem začala smrt. Pavouk tam byl. Co je, Daví?
Co jsi dělal zase? Máme nehodu nebo co? Ty jsi spadl? Ne, já jsem... Kopřiva? Jo. Aha. Tak podrž to. Jak to? To je dobrý, to zase zmizí, Davi. A jak? No ono to odezní, víš? Ono to chvíličku pálí, ale pak to odezní. Víš? Ono je to chvíličku nepříjemný, ale pak to bude dobrý, Davi. Tady jsou červený. Koukejte, jak jsou hezký, člověče. Ty jsou, co? No teda. No. Já si jich dám do kapsy, člověče. Protože jinak nemáme šanci. Tak, dobrý. No. Pár jich máme a jdeme. To nejlepší. Jsou hezký kytky, že? Ale ona... Keř. Ale oni furt voní, jo. Ale nevím teda, co to je za kytky. Já už vím, to jsou růžové. No růžový, ale nevím, jak se tomu říká. To si udělám fotku ještě. Takže střih, my už máme úterý. Já jsem se probudila dneska totálně nachlazená. Takže rýma, bolí mě celý člověk, jsem unavená a nejradši bych si prostě lehla, že jo, a spala celý den, že jo, ale to prostě nejde. Se 2 dětma to prostě nejde. Já teďka se chystám jít pro Davídka do školky. Mám radost z toho, že práce na dvoře se pohlí zase dál od včerejška. Dneska odpoledne ještě přijde pán elektrikář, protože se bude jakoby tady z domu tahat elektrika k tátovi potom do kůlny, aby tam mohl svítit. Je možný, že se aj nějaká ta elektrika natáhne aj nějak přes vršek ty pergoly, aby se tam dali aj nějaký světla, nevím. A nebo se to pořeší skrz solární, jakoby skrz slunko, nevím, jo. To už jsou takové drobné detaily, to se uvidí. Každopádně už mám radost, že v létě posezeníčko a tak dále. No a rozhodla jsem se, že našim dám takový dárek. Byť je to takový, jak je s mojí matkou, tak prostě jsem se rozhodla, že jim zainvestuju nějaký posezení pod tu pergolu. Takže tak. A já valím teď pro Davídka do školky. Tak a já valím do školky. Počasí je takový, no všelijaký, ale pršet by nemělo. Tak se uvidí. Tak, valíme ze školky. Já si koupila minerály, ať dám do sebe. A Davídek má tady tuto atrakci. Je taková kyselá šťávička. Daví, ale zvedej nohy, jo? No. Tady toto chutná mě zase. Jo. Toto je úplně superový na pročištění organismu a navíc člověk může potom aj cvičit. Mega úspěch. Musím vám něco ukázat. Robí, křupečky vezmeš si? Bude hám? Podívejte se. Toto musíte vidět. To je poprvé, co si sám něco bere z misky, aby se najedl. Chápete to? Poprvé. Tak toto si musím zapsat do diáře. To není možný. Robí, ty jsi šikulka. Já se omlouvám za ten bordel, jo, v pozadí, ale to prostě zatím to jinak nejde, no. Ježíš, ty jsi šikula. Tak to mám radost.
Je. Wow. Šikulka. Viděli jste to sami? Normálně já mám z toho šílenou radost, že malej prostě si sám vzal křupku a dal do pusy a prostě snědl. U jiných dětí je to automaticky jakoby ten vývoj jako už kolem 1 roku, že se snaží jako se sami najíst, ale prostě u nás je to na delší trať. A dneska prostě přišel ten den. Dneska, ježiš, kolikátýho je? 4. června roku 2024. Dneska mě už fakt nic nedosere. Ty brďo. Jestli to musím zapsat do diáře. Normálně já jsem z toho úplně vedle. Jestli si myslela, Bůh ví, kdy to nepřijde až. A dneska úplnou náhodou takhle. Jo. Ty brďo. Tak doufám, že mě takhle překvapí i v jiných věcech. Tyjo, fakt normálně držte palce, aby jsme se třeba v té školce potom, protože příští rok už jdeme k zápisu v květnu, jo. Aby jsme se třeba nakonec obešli bez té asistence. Jo, tak uvidíme, no. Ty brdo. No. No a možná během června se ještě udají další věci, ale to dám vědět. Jo, protože to nechci zakřiknout, ale je možná už je ten čas tady, jo, kdy ty karty se otočí a už se nic nezačne srát. Takže držte palce. Takže střih máme středu, vypadám hrozně, jsem nemocná, mám teplotu, rýmu, ale i tak musím fungovat. Mám vypráno, takže čekám, až mi prschne povlečení, musela jsem to všechno vyzlít a i ze skříní už to beru, protože jako už jsem přišla na to, co mi vadilo skrz reakci skrz tu vyrážku a je to přesně tady toto. Jo, takže tohle musím vylejt, vyhodit. Musela jsem koupit klasický, no prostě vyměnit úplně komplet jiný prací prášek, jako jo, kde nejsou takový ty chemický srajdy, jo. Takže paráda, jako jo. Ty brďo. No, takže takhle aktuálně dneska u mě. Zítra jedu s Robinkem na oční na kontrolu, tak jsem zvědavá, jako kam se posuneme dál, jestli teda jako budou do budoucna nějaký brýle nebo ne. Jo, furt je to o ničem ty kontroly, abych řekla pravdu, jako jo. Protože tam vlastně chodíme jenom kvůli tomu, že šilhá trošku, jo. Ale jako závěr, jo, aby jsme věděli víc informací, jo, tak je potřeba, aby prošel takovým tím vyšetřením, jako že si sedne jako před nějaký ten přístroj a doktorka by studovala ten zrak, že jo, duhovku, rohovku a takhle, tu zornici a tak, jo. No, jenomže malej ještě nevydrží takovou tu pozornost, jakože sedět třeba 2-3 minuty, jo, a čekat, jo. Takže úplně mi to postrádá ten smysl, proč tam vlastně chodit, jo, jednou za půl roku, jo. Ale dobrý, budíš, necháme to tak, jo. No, zhruba za hodinu jdu pro Davídka do školky, takže já tady ještě poklidím, musím zamést ještě v hale, takže mám o zábavu postaráno. No, takže já valím teďka pro Davídka do školky. Potom půjdu uspávat Robinka. A
odpoledne to se uvidí, co budeme dělat. Tak, my už máme večer a nám krásně prší, koukejte. To je pecka. Se úplně změnil vzduch normálně, protože bylo dusno. Vůbec se to nedalo. A teď úplně, ježiši, to se bude dobře spát. No a já už převlíkla postel. To, co jsem měla venku vypraný, to už proschlo. Teď si ještě povleču kapnu. A už se těším teda, až si lehnu, protože jsem totálně vyřízená dneska, takže super. No a jinak můžu říct, že sehnat v dnešní době nějaký bydlení, třeba aspoň pro nájem, jo, bytu nebo domku, za měsíční rozumnou cenu, jo, je opravdu extrém. To je, jak hledáte jehlu v kupce sena, plus ještě k tomu, aby to nebylo extrémně daleko od školky, že jo. Je to prostě na palici, jo. Do toho dneska spousta majitelů má problémy s tím, že prostě děti, že jo. Jo. No, takže v podstatě místo toho, aby si lidi pomáhali, že jo, tak je to prostě extrém, no. Tak už aby se to prostě otočilo k něčemu lepšímu, že jo, Robi? Protože už nás to tady nebaví. Už je to hodně náročný a těžký, jo. Takže kdybyste náhodou někdo o něčem věděl, kde by nevadili děti a nebyl by nájem 20 000, ale třeba 11 se vším všudy, bylo by to super, že jo. A jinak jsem zapomněla dodat, že kontakt na mě, kdyby náhodou opravdu někdo věděl o nějaké levnější variantě, jo, bylo by to aspoň 2+1, jo, aby kluci měli svůj pokoj, jo. Já si vystačím klidně s obyvákem, jo. Tak mi dejte, když tak vědět. Mám tady na YouTube připnutý Facebook, kontakt, takže klidně neváhajte mě vyhledat a spojit se se mnou. A kdyby opravdu někdo o něčem věděl, v blízkosti, dejme tomu, od Židlochovic po Hostěrádky, Rešov, újezd u Brna a takhle někde, jo, prostě to není daleko. Protože úplně přepisovat bydliště jako nemůžu zrovna teď. Protože by to bylo hodně náročné a úplně se nechci hádat s ex a tak podobně. Protože ten by asi měl potřebu potom kecat zase do všeho a já jsem ráda, že je teď klid, takže v pohodě. Takže kdyby fakt jako někdo o něčem věděl, tak budu moc vděčná. No a nám den pomalu končí. Zítra mám jedno důležité jednání, tak doufám, že to vyjde. A já se budu těšit zase na další vlog. Takže čus. Díky, že sledujete. No a já potom, až kluci usnou, tak jo, obočí budu si dát sprchu, protože už jako katastrofa. Čus.